Pro mě najít domov bylo celkem složitý. V Praze jsem měl takový ten klasický študácký byt 1+ láska, ale v podstatě celý život jsem strávil někde v buši, v džungli, a najít to místo, kde si člověk dokáže představit, že stráví zbytek toho života, nebylo vůbec jednoduchý. Teda až do okamžiku, než jsem spatřil hladinu jezera Katlov a vlastně jsem se zamiloval na první pohled. Revitalizaci Katlova jsem vzal po staru podle našich předků, takže jezero bylo v podstatě 2 roky bez vody. Vyzimnil jsem ho, vyletnil jsem ho. Celý dno jsem vosel pšenicí, vlastně téměř metrovou pšenici jsem zaplavoval. Vytvořili jsme další mělčiny, ostrovy pod vodou, nad vodou. Takže potom, co se jezero zaplavilo, tak má neuvěřitelnou uživnost. Některý kapři tu dělají i 3,5 kg ročně. Ten citlivý zásah do té přírody způsobil to, že se sem vrátili čoloci, mloci, velmi vzácné druhy vážek, jsou tu mořský orly. Trošku popostrčí tu přírodu a ona si tu práci pak už udělá sama. Celá ta zadní strana, tak to je vlastně krásný lužní les. Když si všimnete, tak i ty rybářské stanoviště jsou třeba i 150 metrů od sebe. Takže kdokoliv sem přijede, tak tu má krásný klid a musí to být vyvážený. Přichází další etapa, areál Katlova pro celou rodinu. Jezdí sem obrovské množství dětí, celých škol. Děláme tu rybářské tábory, tábory o přírodě, různé kurzy. A to množství dětí je tak velký, že už tu potřebujeme pro ně nějaký zázemí, nějakou klubovnu, nějaké ubytování. Takže tady vlastně by měl vzniknout areál krásný, celý v kameni a v dřevě. No ale to za mnou teď ještě neuvidíte, čeká nás hodně práce. Jsem rád, že Veolia má stejný pohled na svět jako já a podporuje biodiverzitu.